Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme Iveco Crossway LE 12-metrový, tady v repaintu dopravního podniku města Brna. Je to konkrétně vůz 7813 a dneska jsme na mapě Brno-Líšeň. Pojedeme linku 75, odsaď z vozovny Slatina až do Obřan na sídliště. Sice je na panelech napsaný Bílovice nad Svitavou železniční stanice, kam ta linka normálně jezdí, ale bohužel tahle mapa je udělaná pouze do těch Obřan, ale je to úplně nová linka od nové aktualizace právě téhle mapy, takže jsem si říkal, že si to zajedeme a ty úseky vypadají fakt pěkně a věrohodně, takže jdeme na to. Ještě než se pustíme do samotné jízdy, tak bych vám chtěl moc poděkovat za přízeň v roce 2023. Překonal jsem vlastně 1000 odběratelů za první rok natáčení, což je úplně parádní, takže moc děkuju a jsem rád, že se vám videa líbí. A doufám, že stejně nebo ještě víc budete sledovat i v roce 2024. Myslím si, že nás toho čeká docela dost, vychází hodně addonů do OMSI 2. Teďka jsem vám i říkal ten addon s tím Solarisem v tom Berlíně. Do Simtu budu točit hodně contentu, tam toho máme ještě hodně neprojetýho, takže myslím si, že je na co se těšit. Měl nic, už to nebudu okecávat a jdeme na to. Tak, já mám teda za minutku odjezd, takže si zavřu dveře. Jinak tenhle repaint je zase dostupný na Marviho stránkách, takže budete mít odkaz dole v popisku videa. Je to fakt pěkný repaint, vlastně řeší i interiér, takže tady máme krásně matla, máme tady textury sedaček, můžeme vidět zvenku, že jsou i nálepky na SMS jízdenky, už by tam teda mělo být ohledně systému pípni a jeď, ale to tam ještě v té době mám pocit, jako nebylo tady ten systém. Takže jako repaint fakt pěkný. Já si tady takhle zapnu topení, doufám, že ho zapínám teda dobře. Teplotu jsem nastavil. Tady to je do vozu, snad to je to dobře. Tak, rožnu si světla, máme tady takový přítmí docela, máme trošičku zataženo. Tam je trošku zataženo, ještě není úplně tolik světla, takže prostě si tady zapnu světla a v salonu jsem taky zapl. Tak, můžu odbrzdit, dáme si takhle kamerku a zapnu si teda navigaci. Jo, ještě bych si mohl zařadit. Tak, nástupní zastávku bychom měli mít hned tady za vozovnou. Jakože tady hned na výjezdu z té vozovny. Tady na té mapě jedu poprvé tady tu linku, takže to budu objevovat společně s váma. Tak, paráda. Už mám maličko zpoždění, ale to vůbec nevadí. Musím počkat ještě na to auto. No, tam počkám. Tak, paráda. Bacha na obrubník. Co jsem viděl akorát na jednom videu tady tu linku, tak ty Obřany jsou tam udělaný fakt pěkně. Takže na to se fakt těším. Tak, tady je jeden z nejvíc problematických kruháčů v Brně. I když to já vůbec nechápu proč, protože akorát stačí vždycky prostě sledovat značení a vybrat si správný pruh. Vlastně já nechápu, proč ten kruháč je fakt tak problematický, ale hodně lidí na něm zmatkuje. Jak bohužel je tady zase nástup teda jenom předníma dveřma, takže prostě já budu otevírat všechny dveře, ať je to aspoň trošku podle reálu, protože samozřejmě normálně by se tady nastupovalo zadníma dveřma. Tak,
Jo, tady je červená asi teda jenom na to odbočení doleva. Takže paráda. AI auta trošku jedou, jak se jim zlíbí, jak vidím. Tak, tady jsem zapomněl přednou zastávku. Podstranská. Tak a teďka tady vzhůru ke spalovně. Kolem spalovny pojedeme rovně. Asi to občas bude hlásit zastávky, ale stejně i když to teď ohlásilo tu příští zastávku, tak mě to nepřeplo na tom, na té kase, takže nevím, radši jsem to přeplal i sám. Já nevidím na ten semafor moc teda. No, tak takhle, paráda. Tady napravo teda máme spalovnu. Pod náma jezdí šalinová linka 8. A třeba tady je to strašně pěkný. Špačková. Tak nechám to přepínat automaticky, uvidíme, jestli se nám to přepne, ale nevypadá to tak. Špačková. No jak jsem říkal, tak kolem tady té Špačkové, tak to tady vypadá fakt pěkně. Počkej, byl tam ten Albert nebo ne? No tady je normálně Albert, ale tady Tesco, no tak to je dobrý. To je v pohodě. Nevím, jestli jde nějakým způsobem... Ne, cíl nechci. Ježíš bacha, ať to teďka nepokazím. No, tak to prostě budu přepínat tak jako blbě, no, tak co se dá dělat. Ježiš, teď si musím znovu nastavit trasu, protože jsem tam zmačkl cíl. A dobrý, naštěstí nevystupují všichni, že bych to pokazil. Protože vím, že u těch nových crossvayů, tam jde prostě vypnout na tom palubáku, jde vypnout manuální hlášení. Ale teď nevím, co jsem třeba udělal. Ne, prostě mě to z nějakého důvodu nejde. Tak tady nechám trasa 1. Tak, jenom tam přepnu na ten dělnický dům. Tak, paráda. A nechám to prostě hlásit. Tak, nějak tady vpravo, tady v tom baráku, v tom rohovým, tak je v reálu autoškola Obst. A tam jsem dělal kdysi dávno, jsem tam dělal autoškolu, nebo řidičák skupiny B na auto. Jo, člověk to tady jako fakt poznává, no. A prostě některé části jsou docela pěkný tady na té mapce, no. Tak, šup. Jak jste si taky psali o linku 78 z Modřické Olympie na Židenický nádraží,
tu linku samozřejmě pojedu, protože ta linka mě je asi nejbližší tady z téhle celé mapy. Je to z toho důvodu, že jsem, ale tak dělejte, jsem kdysi dávno linkou 78 jezdil na základní školu. Já jsem vlastně původně z Modřic, nebo bydlel jsem v Modřicích. A právě jsem jezdil 49 do Modřic do Olympie a tam jsem přestupoval na linku 78, kterou jsem jezdil do Chrlic, ale občas jsem tou 78 jel vlastně po celé trase na tu, do těch Židenic, takže prostě linka 78 mě je tady nejbližší a samozřejmě si ji někdy zajedeme. Ještě teda hlíže se to trošku. Ale plánuju si ji zajet až se správným vozem a chtěl bych prostě sám, nebo počkám, až někdo vytvoří, ale spíš se do toho asi pustím sám a zkusím vytvořit repaint na Urbino čtvrté generace na Solaris, na kloubovej samozřejmě, po vzoru dopravního podniku města Brna. Už jsem kdysi dávno tvořil nějaký repainty, dva nebo tři, myslím, že tenkrát to bylo na Van Hool, dopravní podnik hlavního města Prahy, a pak na Crossway, který byl zadarmo, LE, to ještě nebyly ty addony. Teď už nevím, jak se jmenuje ten autor, ale byl to nějaký francouzský autor. Tak jsem vytvořil repaint Vidos bus. Takže jako šlo to tenkrát docela, tak uvidím. Když na to budu mít čas, tak to možná zkusím vytvořit ten repaint na ten Solaris. Protože ten Solaris se mě na tu linku samozřejmě hodí, protože tam reálně jako tady ty autobusy jezdí, no. Tak já zajedu až za ten označník, protože tam za mnou jede i kolega. Ať si tady vlezem. A on stejně tam nezajede takhle celý. Jo, tak on tam zastaví, až já jsem odjel, jasně. Stará osada. Tak, teď následuje stará osada. Přestupní uzel. Kde mimo jiné končí tramvajové, teda šalinové linky 2 a 5. Doufám, že to říkám dobře, ty jo. Pětka nebo šestka? No, teď nevím. No, radši nebudu mluvit. A myslím si, že pětka. Tak, teda provoz tady máme slušný. No, to je podle reálu, protože takový provoz tady vždycky fakt je, no. A my vlastně budeme do těch Obřan pokračovat potom tam rovně. Co jsem se díval, tak je tam udělaný už vlastně most od Vinohrad. V reálu ještě není postavený, tak už mají asi červenou, už takhle zpomalují. Nebo už je vlastně konstrukce toho mostu také postavená, ale ještě není otevřený, takže jsem na to zvědavý. Jak to bude tady, a tady nezastavujem, ježiši, co dělám. Vlastně jedeme až tady. Tak. Ona bude přestupovat asi, teda přecházet, ne? Tak ne. Tak, zastávku máme tady. Aha, tak dvojka a trojka, no tak jsem úplně blbě. Takže šaliny 2 a 3 tady zastavují, nebo končí. Čekalo tam hodně lidí, ale nejedou s náma. Podle mě bude asi na tu 58, nebo na 78 ještě, no, do té Olympie.
ale... Tak. Tak, tady máme teda smyčku pro linky 2 a 3. No a tady přichází prostě takový Citybus v repaintu Avion. To už se taky nevidí. Jo, ten. Aha, tak to byl. Tyjo, tak dobrý kloubák, no. Trošku ti upadla část zadní, brácho. Tak, zleva bychom měli volno, takže se tam najedem. Tady je to docela těžký vždycky pro ten autobus odbočit, no. Ale co teda tady v reálu je, tak zprava pak úplně nemusíte dávat přednost, protože tady máte samostatný pruh na to najetí. Ale tady to prostě není, no. To. Tak, zleva nám furt auto nejedou, takže dobrý. Tak, tam už mají červenou. Tady je to vždycky v těch Židenicích prostě úplně katastrofální s tou dopravou. Já teďka bydlím v Žabovřeckách, v Brně. Takže občas, když jedu třeba z Chrlic, nebo tady z té strany, tak jedu právě tady přes ty Židenice. A potom vlastně do tunelu. A to je katastrofa. To je fakt nadlouho jako tady, no. Tak, doprava je to na Vinohrady. A my tady pokračujeme rovně. Tady máme Židenice kasárna, zastávku. Nebo budeme mít. Já třeba do Obřan jezdím k Zubařovi a jezdím právě ze staré osady tou 75, když nejedu autem, tak jedu tou 75 a tady vždycky ten autobus nabere hrozný zpoždění tady na té, tady v těch Židenicích vždycky. Tak, tady je to správně teda udělaný, že pro nějaký vyšší kamiony nebo něco, nebo nějaký vyšší vozidla, tak se tady, tak tady jezdí zprava, obou směrně teda, jo, takže i z protisměru se můžou najet. No a tady je právě brněnská jakoby novinka, je tady ten most, který vede vlastně až na, již to není Tomkovo náměstí, hele, ty autobusy jsou fakt divný, teda. No to je jedno. Co vedou až tam na náměstí, já nevím, jaký to je náměstí teda. Z Vinohrad takhle čtyřproudovka, to už tady mají hotový. Tady je takhle udělaný i nájezd. Vypadá to pěkně, no. Tady to takhle sjíždí. To je linka 25, to bychom se taky mohli někdy projet linkou 25. Je to udělaný zajímavě, jako v reálu to asi bude vypadat jinak samozřejmě. Jo, je to Tomkovo náměstí, dobrý. Ale teda, tyjo, to vypadá fakt hustě. Na Osovou, tady 25. No a pak dál je to třeba na ty Žabovřesky, pak tunelem, no. No. Tyjo, tak to je 25, je trolejbusová linka. No, tak nestihli jsme to, ale já pojedu, ať tady nestojím. 25 je trolejbusová linka, tak bych prostě třeba zkusil model nějakýho trolejbusu sehnat. A to by mohlo být hodně zajímavý. Se projet prostě trolejbusem v OMSI, ono to samozřejmě nebude fungovat, třeba ty sběrače jsou právě jakoby statický model vždycky u těch trolejbusů v OMSI. Takže není to tak, že by se drželi na těch trolejích, protože ty troleje jsou taky jenom prostě to jsou klasický 3D modely, ale nedrží tam, jo, ty sběrače. Takže je to takový nafejkovaný, no. Tak a tady už jsme teda v nové části, tady v nově vymodelované části.
Tady máme zastávku Maloměřický most, takhle zvláštně v v křižovatce. Je tady zákaz stání. No aha, tak policajti tady brali nějakého taxikáře. OK. Tak to chápu. Tak, co tady máme? Proskovo nebo Proškovo náměstí, teď nevím. A jinak tady máme teda souběžně už i Šalinovou linku 4, jedeme souběžně s linkou 4. Ale je tady všechno úplně dobře, a i ta lékárna tady je v reálu, takže tyjo, paráda úplně. A jak jsme se bavili v minulých videích tady z téhle mapy, tak prostě není to bůh ví jak detailní mapa, ale je to prostě nejlepší brněnská mapa. Jo. Pak je vlastně ještě mapa Fiktivní Brno, ale tam autor nedávno na Facebooku aj psal, že má nějaký problémy s tou mapou a že neví, jestli vůbec ještě zprovozní, jo. Takže to škoda, no. Ale tahle mapa má třeba podle mě jako velký potenciál. Já bych byl samozřejmě rád, kdyby se potom udělala i strana tam Modřic, jo, takže by to mohla být třeba i 49, že by se jezdilo na úzkou. Nebo pak ještě dál, že jo, severní část toho Brna, to znamená, nebo nějaký ten severozápad, to znamená ty Žabovřesky, Kohoutovice a tak dále, prostě tohle kdyby se udělalo, to by bylo jako super víno. Čtvery hory. Tady na téhle lince, na té 75, je strašně moc zastávek, které jsou blízko u sebe hrozně, jo. Jsem vždycky jako nepochopil, je prostě zastávka a pak je za dalších tady 100-200 metrů další zastávka, úplně zbytečně, jo. No a tam potom rovně má konečnou ta čtyřka, no, Šalina. Tak, teďka je zastávka Hlaváčkova a je to naše, není to předposlední zastávka, ještě pak bude jedna a pak už teda konečná. Ještě je vlastně zastávka Bílovická a pak už máme Opřany sídliště. Ano, ne, že by se tomu chtělo do toho kopce úplně, no. Ale tady je ten kopec docela prudký a v reálu je to teda tady hrozně úzký. A ještě jsou tady zaparkovaný auta prostě na těch stranách a je to tady fakt úzoučký.
Oh, tady máme dost rozbitou silnic. To jo, až moc. Tak tady by to chtělo asi zpomalit. Tak, transporter už nás neobjede. Teda tady je to fakt hodně rozbitý, to je teda až moc, ale je pravda, že některé silnice v Česku takhle vypadají, no. A tady přece nemůžu jet ani těch 50, že jo, na takové cestě. Tak a my tady zatáčíme doleva. Na obřanský sídliště. Tak, necháme vystoupit. Otevřu si přední dveře. Zavřu ty zadní. Tak, můžeme zhasnout v interiéru. Zhasneme si i světla. Tak, motor zabrzdíme. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mně teda se to video už teďka, co ho točím, tak se mně líbí hodně, protože jsem se rád vrátil zase do OMSI 2 na mapu Brno-Líšeň a byl to pro mě zážitek si projet tady tu novou linku 75. Určitě vám doporučuji si tu mapu stáhnout a vyzkoušet si, protože fakt to stojí za to. A to by bylo asi všechno, takže díky za sledování, pokud máte nějaké připomínky nebo nápady na videa, tak dolů do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.